Díky vám věrným divákům, kteří se na mě sledujete, no tak jsem změnil úvodní povídání, úvodní vlastně obrazovku a tak dále. No nic, jdeme na video. Čau, já jsem Patrik a vítám vás u dalšího videa, takže dneska jsme se vydali do cirkusu Prince. Bohužel tady nebudou žádné fotky, jenom ze zákulisí zvěřince a tak dále. Takže startuje video Cirkus Prince 2023.